do řetkvičky. Jo. A nepovrhnu ke dlubnou. No, můžete dát potom divákům. Jo. Takže ano, děkuju, naprosto konkrétní. No, teď už vám jen zopakuji pravidla soutěže a můžeme přijít k soutěžení. Ještě jednou připomínám, že se hraje o exkluzivní zájezd do Chožova, Podstan, pro 2 osoby vzducholodí. A naprostý bonus je doučování s paní profesorkou Pavlasovou při poslechu ABBY. Samozřejmě. Inženýr Kníra, tady Mrázek na telefonu. A třetí je sál plný diváků, ty vám určitě rádi pomůžou. Je vám vše jasné? Ano, samozřejmě. Tak přejdeme k soutěži. Je tady první otázka za 5 korun. Kde leží severní ledový oceán? Za A sever, za B jih, za C západ a za D překvapivě východ. Těžko říct takhle z hlavy. Záludná otázka toto. No, řekl bych, že to bude za B, ale nejsem si jist. Vzal bych si nápovědu 75/25. Jo, dobře. No. Takže momentík. No, zbylo vám tady za A sever. Tak já to risknu. Risk je zisk. No, ještě aby ne teda. Tak dám za A. Takže chvilka napětí. No, správná odpověď. To chce potlesk. Jo! Je tu druhá otázka za 7 pade. Kdo napsal knížku Babička? Za A Jaromír Jágr, za B Marpo, za C Lucie Bílá a za D Božena Němcová. No, Jaromír Jágr mi něco říká. No nekoukejte na mě, chlebastakři, zkuste to. No, řekl bych, že za A. A vezmu si nápovědu Mrázka na telefonu, toho knírače. Knírače? No. Tak momentík. Samozřejmě. Volám. Jo. Dobrý den, tady Klátimír Čech. Máte přítele v nesnázích. Předám vám ho a máte 30 vteřin. Čus Vegi. Jak bylo v práci? Neverím. Fakt jo. Tak lepší než vypadnout z vlaku, ne? Cip, no. A to stará. Chňa. Fakt jo. No tak ho zatím ubal a pak si dáme. Jo? Jo, aha, tak to jo. Teď můžeme konečně po dlouhé době se vrhnout na třetí otázku za 15 korun. Co je to slovenský čučurietka? Za A velbloud, za B krumpáč, za C borůvka, anebo za D šmirgl papír. No, ten jsem si splet přednedávnem s toaletním papírem. Jo. To mi nemusíte vyprávět. Dobrý. Chcete to ukázat? Dobrý, ne. Tak, paneček, tak to je na mě moc, já to risknu. Řekl bych, že to je nějaký zvíře, který plave. Ale to tam bohužel není, tak dejte třeba za C. Dobře, za C. Ano, excelentně, překonal jste první záchytný bod, máte 15 korun. Děkuju. Dobrý den. Dobrý večer. Takže, můžete mi sdělit vaše jméno? Prosím vás, nemáte kapesník? Nemám. Tak na mě neprstějte! No nic. Zpátky k věci. Velice zajímavé jméno jinak a můžete mi o sobě něco sdělit? No tak, je mi 46 let. Rád rybařím, šiju, vyšívám, pletu, hačkuju, ručím křížovky, sudoku, no a to teda hlavně na záchodě. Mám 12 dětí, takže do práce nechodím. No a rád bych si vydělal, co ty přivydělám. Dobře, a pravidla jsou vám jasná, nebo můžu zopakovat? No je mi to de facto jasné. Dobře. Takže přikročíme k soutěži, doufám, že nebudete dute jak ten před váma. Ne, nebudu, to určitě ne. Dobře. První otázka za 5 korun. Co je to termoska? Za A druh písma, za B jednotka pro měření rychlosti,
Za C, nádoba na udržení tepla, anebo za D, krmivo. No tak mám nervy na drans, ale asi to bude zase. Jste si jist, můžu označit? De facto ano. Dobře, chvilka napětí. Je to správná odpověď, gratuluji. Za A Slovensko, za B Německo, za C Polsko, anebo za D Azerbajdžán. No tak zeměpis mi na základce nikdy nešel. Je to moje slabší stránka, tak si dám na povědomnávku na telefonu. Láska na telefonu, dobře, momentík. Potřebuji vědět, jaký stát nesousedí s Českou republikou. Je tam Slovensko, Německo, Polsko a Azerbajdžán. Atlas, no to je vůl, on to ještě hledá v Atlase. Jo, no tak dík. No dík moc, dám ti půlku. Tak co, pomohl vám přítel? No samozřejmě, on ví všechno. Prý tam Azerbajdžán nenašel. Takže mohu označit? Ano. Dobře. Ano, je to správná odpověď, gratuluji.